Tao. Vážený pane Tao. Drogi panie Tao. Jsem váš velký fanoušek. Jestem vaším velkým fanem. Viděl jsem všechny vaše filmy a moc se mi líbily. Viděl jsem všechny vaše filmy i podobaly mi se bardzo. Rád bych se zeptal. Chtěl bych se zapytat. Zda jste byl ve scéně? Či byl pan v té scéně? Kde tancujete na křídle letadla? Kde tančí pan na skřídle samolotu? Zastupován kaskadérem. Zastupovaný přes kaskadéra. Petr Tureček. Petr Tureček. Telos. Telos. Telos je báseň, která je latinsky, takže ji není potřeba překládat. Tak. Paleolit, mezolit, neolit, eneolit, teleolit. Telos je konec. Tak, když bylo na světě jen 8 lidí. Kdy bylo na světě 8 lidí? Kdo nežije s námi? Kdo nežije s námi? Žije naproti nám. Žije přetivko nám. Šeříky. Šeříky, to jsou taky květky, lilák. Já je tady mám. Šeříky. Tak. Lilaki. Co pak si šeptají šeříky v šeru? O čem mohou tak šeptat lilaky, když je ztemně? Co pak to šeříky řeší? O čem, co oni rozvězují za problémy? Pozorně naslouchám, když u nich seru. Uvažně slouchám, kdy, v momentě, kdy obok sram. Na dohled od zóny pěší. Neopodal strefy dla pěšů. Šeříky jsou větší než my. Lilaky jsou větší než my. Tak jsem přidal sloupcový graf. Vidět to tutaj na grafě. Tak, opět krásné použití PowerPointu. Tak, další báseň se jmenuje Sentence Truvé. Čili a zdaně znalezené? No. A je to věta, kterou jsem nalezl v jednom spise o presokraticích. To je zdanie, které znalazłem v opisie Presokratesu. Tak, to jsou, a to grupa, ta, grupa filozofov před Sokratem. Před Sokratem. Tak. Aristoteles ve své práci o Pythagorejcích říká. Więc Aristoteles mówi w swojej pracy o tej grupie. Pythagorejcích. O Pythagora. Pythagorejci. Tak, Pythagorejci. Že Pythagoras vybízel. Že Pythagoras tvrdil. Aby se lidé vyhýbali bobům. Že by lidé unikali žáren. No, tak, bobu. To je z bob. Protože po česku to je z bob. Žárno oraz to. A to buď kvůli jejich podobnosti s varlaty. A to možná dlatego, že jsou podobné do jonder. Nebo kvůli tomu, že připomínají brány hádu. Lub dlatego, že připomínají brány hadesu. Bob totiž pochází z rostliny. To žárno pochodí z rostliny. Která jako jediná postrádá kolínka. Která jako jediná nemá kolan. Nebo kvůli jejich škodlivosti. Albo ze względu na ich szkodliwość. Nebo kvůli jejich podobnosti s povahou veškerenstva. Albo dlatego, že jsou podobné s naturą kosmosu. Do natury kosmosu. Nebo kvůli tomu. Lub dlatego. Že jsou oligarchické. Že jsou oligarchičné. Užívají se totiž při volbě vladařů pomocí losování. Užívá se jich bovím při vybírání rządzących za pomocą losování. Tak to je ta věta. Ale to je dlouhé zdání. No. A já jsem si udělal závěr, že povaha veškerenstva se podobá varlatům. Já vyciągnąłem taki wniosek, že natura kosmosu připomíná jądra. Tak. Szczególnie układ gwiazd podwójny. Tak. Báseň Patník.
To jest patnik. To jest patnik. Aha, no taki słup. Tak? Usunąć patnik. Graniczny czy drogowy. Tak. A więc słup. Patnik, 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 patnik. To była ta baza. Teď báseň pomník. Toto je pomník? Pomník to, tak samo. Patník, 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 pomník, patník, patník, patník. Další báseň se jmenuje Struktura historie. Struktura historie. Toto je struktura historie. Tady vidět struktura historie. Války. Vojny. A interválky. Času mezi vojny. To je housenka. To gąsienica. Oj. To je stonožka. Já vám krátce jenom něco oddemonstruju na kytaru. Ani to nebude celá písnička, jo? Je to jenom taková vzůvka. Pěsenky. Kočka. To je báseň, kterou vám teď řeknu. Kočka. A je proto důležitý znát českou píseň Kočka leze dírou. Vážné je znát písenka českou Kot jde přes dírou. Vy možná znáte Bedřicha Smetanu? Smetana? Českýho skladatele. Tak, ono totiž, když se ta písnička přehodí do mol. Mm-hmm, jak se jenom změní na mol. Tak to možná poznáte teda. Symfonická báseň má vlast. A moja ojčizna. A je to Vltava. Bedřicha Smetany, takže ještě jednou. Tak to je jenom k tomu, k slavný písnice Kočka leze dírou. No, vlastně si už víme, čím se inspiroval. Smetana. A teď se dostaneme k básni Kočka. Teraz wiersz Kot. Jo, možná já to řeknu, ale ty pak přeložíš. Kočka leze černou dírou, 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 kočka leze černou dírou. Kot přelazí přes černou díru. Tak. Co potem było? Cały czas. Zaskakujące. Pies. Pies okej. Pies okej, pies oknem. Pies ok. Další báseň se jmenuje Kobra. Kobra. Bůh stvořil člověka kobra. Bůh stvořil člověka na obra. Kobra.
ścieżce przełożytane. Ciężko przełożyć. A hodni hadzi. Dobre gady. Węże. To je, to asi nepochopíte, protože vy neznáte to, na co je to parafráze. Asi. Być może nie zrozumiecie tego, to jest parafraza. Ale hodní hadi. Dobre węże. Hodně kadí. Dużo. Robią kup. Tak. A poslední báseň o pořadí zvířat, možná poslední, teď nevím, o pořadí zvířat, tam je důležitý, že to, co je prase, se v češtině taky řekne vepř. Więc teraz o kolejności zwierząt ważne jest wiedzieć, że to, co się mówi, że prosiak i wieprz to jest to samo. Tak. O pořadí zwierząt. O kolejności zwierząt. Wepr je vepředu. Wieprz jest z przodu. Tak. Dziękuję za pozornost. A na závěr vystoupení. Konec. Můžou opět nastoupit hráči na Fanfrnoch. Zapraszamy zespół Fanfrnochów. Nie dziwię się. Dawaj zespół. Tohle nebudeme překládat. Nebudeme tego tłumaczyć. Ale chci se zeptat, chcete, abych to zaspíval, protože to je improvizace, protože já mám ještě jednu knížku a ta je pro děti a jmenuje se Vlasy se vrací. Petr vydal też ještě książkę dla dzieci, tutaj má tu książkę. A já vám schrnu děj knihy písní. Povím vám v skrutě tutaj, co... A budu potřebovat někoho, já ti to dám a budeš mi přeskakovat takhle slajdy, jo? Tohleto mimochodem jsou ilustrace z té knížky, to jsem já, a to je Štěpán Dančo, který tu knížku ilustroval, je to výborný český ilustrátor. Tak, to znakomitý ilustrátor český, který ilustroval tu knížku. Tady touto šipkou, touto. Tak prosím, proč je další slide, tak. A vy uvidíte vlastně obrázky z té knížky a já vám u toho budu zpívat. Chcete anglicky nebo česky? Kdo chce anglicky? Po angielsku. Piosenkę po angielsku czy po czesku ma być? Bo są dwie wersje. Po czesku, dobrze. Tak snad to pochopíte, dobrze. Może coś zrozumieć. Namočte si ty houbičky, můžete si namočit. On si schovává pod těma vlasama sluchátka a o angličtině hudbu poslouchá. Prosím, další slide. Učitelka patří k tomu typu lidí, který jsou blbí a pomsty chtiví. Prosím, další slide. Učitelka je domodrá, na Ludvíka naštvaná, a tak se rozhodne, že se mu pomstí. Prosím, další slide. Do vlasů mu nasype vši, a ty vši ho koušou do hlavy, a Ludvíkovi rodiče se pokoušejí ty vši zlikvidovat. Další slide. Nalejou mu na hlavu nějakej šampon proti vším, ale vůbec to nepomůže, takže ho musí nakonec ostříhat a ty vlasy vylejou do kanálu a ty vlasy putujou tím kanálem až do moře a na mořském břehu se vlasy proberou a
rozhodnou se, že půjdou za Ludvíkem. Další slide. Vlasy se vrací. Rybáře, který sedí na břehu, protože se mu přetrh vlasem. Další slide. A vlasy ale ani chvíli nemení a rybářovi pomůžou. Upletou ze svých kolegů vlasec a část jich zůstane svým rybářem a pomáhají mu chytat ryby a rybář jim slíbí, že jim když tak taky někdy pomůže. Další slide. Potom potkají malíře, který měl štětec ze sobolí srsti, ale přiběhl ochránce přírody a ten štětec někam pohřbil. Další slide. Tohle to jsou soboli, jejich srst je nejmější na světě, ale vlasy si dokážou poradit a vyrobí nový štětec ze sebe. Další slide. A tak může malíř zase malovat a je šťastný a vlasům dá mobilní telefon, aby mu mohli když tak o pomoc zavolat. Další slide. A tak vlasy pokračují dál, až dojdou do části světa, kde je strašně hnusně. Pořád tam prší a sněží a fouká a v tom kraji žije meteorolog, který se pokouší ovládat počasí, ale aby ho mohl ovládat, tak nejdřív ho musí úplně přesně změřit a vlasy mu pomůžou a stanou se součástí meteorologová vlhkoměru. Další slide. Meteorolog, který nemá vlasy, běhá sem a tam. Další slide. A běhá, a běhá, a všechno zařídí. Data nasype do počítače a počítač spustí. Další slide. Spustí obrovské větráky a laserové paprsky a další věci, které trochu změní počasí, ale v dlouhodobém horizontu velké věci. Vlasy se vrací, musí běžet za Ludvíkem, mají tam ještě nějakou práci. Pokračujem, další slide. A protože země v tom světě je placatá, vlasy dojdou na a tam svět končí obrovským rantouchem, který z kraje světa dolů přetéká. A ten dlouhá kombinace kry a rantouchu jmenuje se krantouch. A u něj se vlasy zastaví a naprosto zoufale volají. Další slide. Volají meteorologovi a volají malíři a volají rybáři, aby jim pomohli dostat světa. Další slide. A když oni jim slíbí, že přijedou, tak si vlasy krátí svou dlouhou chvíli zábavu, že volají na náhodná čísla různých holek z malířova telefonu. A vlasy se vrací. Další slide. A když všichni přijedou, tak se odehraje mejdan. Obrovská party na konci světa. Rybář a malíř a meteorolog a vlasy. Další slide. Rybář všem chytí ryby a potom pijou malířovu slivovici a pak je jim strašně špatně.
noci má malý prorocký sen, další slide. V tom prorockém snu se malířovi zdá obrovy, který háže obrovské šipky do terče. Další slide. A oni zjistí, že tenhle plán je výborný, že použijou další slide. Ten krampou z konce světa, protože meteorolog umí ovládat počasí, tak ten obrovský rampou přemění na ledovou raketu. Další slide. A z toho rampou ještě nějakou práci. Další slide. A tak už letí ledovou raketou nad krajinou a přistanou v Česku. A víte, koho tam potkají? Další slide. Potkají Friedricha Nietzscheho. Další slide. A Friedrich Nietzsche je nešťastný a na mezi sedí. Další slide. A Nietzscheho knír se rozhodl, že uprchne, protože knír je pro vás natažený mezi vousem a nad knírem. Knír svůj k moci, knír svůj k moci se schoval ve svůj a Nietzsche brečí. Ale vlasy mu slíbí, že mu pomůžou a taky na cestu dá svoje ochočená zvířata. Další slide. Orla a hada. A orel, had a vlasy doběhnou do sluje a ten knír přelstí. Takže do posledního vousu ten knír pochytají. Takže další slide. Nietzsche má zase svůj knír. Nietzsche má zase svůj knír. A svoje zvířata daruje vlasu. Yeah.